Ahoj děti, na straně nadepsané s prázdný čtverec budeme pokračovat třetím cvičením. Tak prosím, přečtěte zadání. Ještě počkám. Děkuji. Říkej, nebo povídej. A napiš písmena S, E. Takže budete říkat, co je tady na obrázcích a podle toho, čím slovo začíná, tak podle toho budete doplňovat písmeno S nebo E. Fajn, ale připravíme se na cvičení pomocí interaktivního cvičení. Připravte si čtyři pastelky. Chviličku počkám a dobře poslouchejte. Erb. Kolega říkal erb. Tak. Tři, dva, jedna. Teď pastelka nahoře. Slovo erb začíná na E. Máte žlutou nebo oranžovou pastelku. Lepidlo. Uh -huh. Zvedněte. Lepidlo. L. Salám zvedněte. Salám. S. Srdce. Prosím. Srdce. S. Meloun. Meloun. M. Aktovka. Aktovka A. Sněhulák. Sněhulák S. Salát. Dobře, poslouchejte. Salát S. Výborně, to by na přípravu stačilo. Nyní si přerušte video. Celé cvičení vyřešte samostatně, no a nebojte, porovnáme si řešení, ale až to uděláte samostatně. Dejte se do práce. Výborně. Tak jak jste to udělali? Možná, že jste si nejdříve připomněli zadání, takže jste si řekli, co je tady na obrázcích, tak tady je. Stan, erb, síto, slepice, strom, EMENTÁL. Dobře. No a teď jste psali podle toho, čím to, pís čím to slovo začíná písmeno s nebo e. Stan, s, erb, e, síto, s, slepice. S. Strom. S. Ementál. E. Podíváme se na řešení. Hodně veliké, takže se podíváme. S. E. S, s. S. E. Ale já slyším, že tady někdo i trošku protestuje, že tenhle obrázek jste si pojmenovali jako sír a že tam máte s. Dobře, i to je správně. Když to odůvodníte, tak je to dobře. Možná, že ta slepice se jmenuje Evelína a máte tady E. Ano, a to už je ale moc. Dobře, takže jsme se vypořádali s dalším cvičením.